duhotřesk připravili Líska jako Rainbow Dash, Míša jako Twilight Sparkle, Martina jako Pinkie Pie. Dále hrají v českém znění Martin, Matt Murdock, Svoby, Sněží, Job, Usměváček, Johana a Frolda. Překlad Frolda. Úprava dialogů Job. Zvukař Astonov. Režie Frolda. Připravila dabingová skupina Phoenix Pro Dubbing v roce 2017. Vádíš za šprťárny. Není to šprťárna, ale věda. Věda, šprťárna, to je to samý. A cože to vlastně děláš? Snažím se přidat poslední přísadu do lektvaru, na kterém pracuji už od školky. Ale někdo mě tu pořád ruší. Oh, promiň. Díky. A teď opatrně. To bylo nečekané. Jsi v pořádku? To bylo supravý! Je dobře vědět, že ti nic není. A cože to umí? Opatrně. Může to být nebezpečné. Nebezpečné? Proč? Promění tě to v příšeru? Ne. Budeš potom neviditelná? Ne. Změní tě to na... zombie! Technicky vzato to je příšera. Takže ne. Je to lektvar lásky? Ne, není to on. Tak proč je to tak nebezpečné? Protože... já vlastně nevím, co to dělá. Ale ty jsi to vyrobila. Ano, vyrobila. Ale pokud ty sama nevíš, co to je, jak můžeme vědět, že je to nebezpečné? Nevím. Ale ty jsi to vyrobila. Šprtka. Bolí mě hlava. Poslyš, Rainbow Dash, jen protože jsem to vyrobila, neznamená, že vím, že je to bezpečné vypít. Podle teorie to je talentový posilovač. Talentový co?
talentový posilovač. Mělo by to znatelně posílit poníkův přirozený talent. Například... Když to vypiju já, obrovsky to posílí mou magii. Pokud by to vypila Applejack, její fyzička i kopání jablek budou nepřekonatelné. Pokud to vypije Rarity, stane se mnohem více inspirovaná a kreativnější s jejím šitím. Pokud to vypije Fluttershy, její schopnost vycházet se zvířátky bude no... A u Pinkie Pie... A co já? Co když to vypiju já? No... Teoreticky se ti zvětší výdrž, fyzička a také vizuální vnímání. A taky poletíš pořádně rychle. A u Pinkie Pie asi jí to promění na bláznivého party poníka. Ale vlastně ona už jim je. Bude to na ní vůbec fungovat? Nebo jí to promění na ještě bláznivější? Ale jak se může někdo stát bláznivější než Pinkie Pie? Musím si to napsat. Rainbow Dash! Co jsi to u Celesty je provedla? Ty jsi to celý vypila! Co jsi jenom myslela? Měla jsem vědět, že to vypiješ. Budu to muset udělat celé znovu. Ale ne, musím nahrát všechny údaje. Je mi pořád stejně. Hej, nech mě jít! Musím nahrát všechna stádia. Mohlo by to mít hrozné vedlejší účinky. To máš z toho, že nemyslíš dopředu. Ale musím vědět, jestli to opravdu funguje. Musím letět! Už můžu letět? Všechny údaje jsou v pořádku. Takže asi jo. Ano. Ale pomalu. Pořád nevím, jestli ten lektvar... Jak jsem se sem dostala? Ah!
Ale ne, tohle je zlý. Třeba sonický duhotřesk. Dokonce i dvojitý duhotřesk. Tak jdem na to. Dokázal. Může to mít hrozné následky. Rainbow Dash? Rainbow Dash? Rainbow Dash! Kam to jen šla? Hmm.
město Townsville je pod útokem! Divíte se, proč mluvím? No to proto, že... Hej, ty! Musíme tě naučit lekci. Připraveny, holky? Si piš! Krásný malý písek, šimr, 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 Bublinko! Jasně. Tak jdem na to! Na to zapomeň! Co? Nebylo? Vůbec? Fajn! Ty mluvíš? A vzdáváš se? Tak se omluv. Omlouvám se. Už to znovu neudělám. Tak to je lepší. Vidím, že ses ponaučil. Teď zmiz. Zírejte na to tetování! Jupí! A má křídla! Viděli jste, jaké dává rány? Jupí! Hej, nechte toho! Ona mluví! Necháme si ji! Lídek, holky, máme jí náskok. Myslíte si, že jste rychlejší než já? Takže je tohle závod? Říkat Antoaneta?
nemůžu lítat. Musím nahrát všechna stádia. Mohlo by to mít hrozné vedlejší účinky. To máš z toho, že vůbec nemyslíš dopředu! Ale ne. Ten lektvar přestal účinkovat. Pinkie Pie? Vypoudeš! Pinkie Pie, kde jsi? Přímo tady! Kde? Tady ty trdlo! Zmizela. Nikde ji nevidím. Antoinette je pryč? Byla přímo tady. Kruci, musela nám utíct. Neboj, Bublinko, najdeme jiného poníka. Tenhle ale nebude lítat. Nebo mluvit. Já umím mluvit. Ty nejsi poník. Sežeň Spike'a, prosím. Drahá princezno Celestie, dnes jsem se naučila nebrat si věci, co mi nepatří. Protože jsem nemyslela na následky, zranila jsem poníky, na kterých mi záleží. A to je to poslední, co jsem chtěla udělat. Kvůli mé chamtivosti jsem udělala moc špatnou věc. A kdyby nebylo Pinkie Pie, která... Co jsi to udělala? Co jsi zmizela, Twilight udělala další lektvar a nechala mě ho vypít. Chutnalo to jako borůvky. Nevím, co to mělo dělat, ale po chvíli jsem dokázala vidět přes samotná vlákna času, která mimochodem chutnala taky jako borůvky. Pinkie Pie pomohla. A kdyby nebylo jí, nikdy bych se nedokázala vrátit zpět. Od teď se vždy zeptám, když si budu chtít vzít něco, co není moje. Počkat! My si nesmíme brát věci, co nejsou naše! A co mám dělat s tímhle? Thank you.
připravila dabingová skupina Phoenix Produbbing v roce 2017.